Vítejte, pojďme hrát Diablo 3, konečně jsme se dostali k tomu, abychom si zahráli skvělé a úžasné Diablo 3. Určitě je to celé Diablo 3. Je tady Viktory. Chceš si jistý, že Diablo 3? Ano. Znáš snad nějaký jiné Diablo 3? Opravdu? Podívej se, to jsou věci z Diablo 3, všechno je to z Diablo 3. To je určitě Diablo 3. Tak, já si tvořím novou postavu. Jdu hrát za Barbara. Jaký dáme jména? Velké ticho, sakra, co jsme se začali nahrávat. A tak už to tady bude celou dobu. Ale jak chceme, buď to necháme defaultní jména, anebo jak říkáš, můžeme dát tématické. Já jsem měl ten nápad vlastně podle toho Diabla jedničky, že se budeme pojmenování. To znamená, u mě by to bylo Plamen, u tebe by to bylo Hrom. I see. Co? Jo, beru. Tam by to... v tomhle případě... Tak já teda dávám Plamen, si postavu vytvářím. OK. Tak jo, jsem ve hře. Můžu úžasnou sekeru. Mám úžasnou sekeru, kterou okamžitě vyměnit. 7-9. Ještě rychlý. Budu to vyměnit za něco mnohem horšího. Protože budu mít kopí, aby měl bych halapartny, kdyby... Tak, já teda budu evidentně mák. A jméno? Ty jsi říkal, že jsi co, že to, teda? Já jsem si dal teda Plamen, jak jsme měli to Plamen a Hrom. Jasný. Můžeš zkusit Hromnice. Což je to ženské. Tak to můžu, když už teda tak Hrobnice, ne? Tě to Hrobnice. pět až deset a pomalý, oproti mimo 7-9. Ale rychlý, no to je skvělé. Hromnice, no tak to je mazec, ale. Hromnice. A Hromnice odem více. Sakryš. Oky toky. Tak. Hromnice. Asi bychom si měli dát v úvodovkách přátelství. Party screen, jak se tady dělá. A já jsou tři konky. Být přátelství. Chceš být můj nepřítel. Tady jsou tři ikonky a neukazuje mi to, co to je. Party selection? To víš, jak se přepínalo to PvP a to druhý. Ne? No tady je čudo, který ale nic nedělá. Možná musíš něco odkliknout? Já se snažím taky klikat, je. By mě zajímalo, co ty ikonky dělají. Já to přejedu a přesto není žádný tooltip nic, tady je nějaká ikonka pluska. Jako asi přidat do týmu, netuším. No počkej, a není to jakoby automaticky, když jakoby tě mám vlevo nahoře? Kdybys byl... Nevím. No já si myslím, že takhle to bylo přece, když máš společníka, tak ti to automaticky taky švihne. Ještě nechod za Akarou. Nejdu za něho, je to svěňák. Jak jsme se dozvěděli v Diablo 3, vlastně mi hlaje hrajem trojku. Nevím, o jaký trojce to myslíš, tam všechny zradí všechno a... Co ten? No, v té imaginární nevzniklé trojce, která vlastně nikdy nevyšla, to myslím. Jo. Jedno zlaté, nemám tolik peněz, jo, protože musím tady aplikovat tady tohleto. Hop, budíš peníze. Máš 1500 zlatých do začátku a musíš aplikovat na to takovej šek, když to tak řeknu. Tak to je mozec. A proč ti to nehodí rovnou do inventáře a dělají to přes tohleto? Nemám nejmenší duše. Tak to jo. Tady to je 5 až 10.
Tady to je 5 až 10, čím je to do prdele lepší, ten trojzubec. Pomalý. Pomalý. To je vše všem identický do prdele, tak čemu to je? Ach jo. Jo, ale docela mě irituje fakt tady tohle omezení, že máš prostě Assassin only, Barbarian only, to ano, je fakt ta, jo. To jsem se snažil je... odstranit a zjistil jsem, že autoři, ten tým zatím, co to udělal takovým způsobem, aby to nešlo. To mě úplně nejvíc jako, fascinuje. Jako relativně, když už teda musí být takhle stupidně, tak jako, no i když vlastně tam máš sdílený inventář, takže to je asi hloupost, aby se jakoby mělo zobrazený pouze věci na tvou postavu, to je stupidní, to je blbej nápad. Ale... No. Yes. Zkrátka je to tak, jak to je, bohužel. Zbytečně. Koupil jsem si Ugeeda. Koupil jsem si za 1 zlatý obyčejný kopí a za 600 zlatých jsem si koupil v tom jeho hazardu a mám zlatý kopí. OK. 600 zlatých. Výtečně, je tady no. Něco dalšího fajnovýho, co bych mohl? Tady si je bardicha, ale jsou jenom pro vražetkyni. Pro boha, proč jsou dřevsoji zbraně pro vražetkyni? To je tak, to jako to vytáhne z kapsy a někoho s tím podřeže, to chci vidět. Tady jsou teď 3 halapartny, nebo... Bardichy, jako ve finále, když už ty vývojáři z toho Medianu teda vytvořili kompletně novou hru, tak jako tohle to rozhodnutí rozhodně nechápu. Jo. To je pro prostě omezení jen tak. Jo. To je. Protože oni si myslí, že tak to má být, nebo já to nechápu. Nebo... Jo. Trident. 300. Gamer. A obyčejný. Teda to mi nevyšlo. I když jo, kouzlenej. Mám to nejmi sekundy. Je to až bez. Víš, jak jsi říkal předtím, než jsme začali nahrávat na tu rebuild map? Že nemáš klikat, ty jsi na to klikl, že jo? No tak... No, tak jedno, no. Počkej, neudělalo to i u mě, že ne? Když se podívám, party screen... Doufám, že ne. Ne, dobrý, u mě je to v pořádku, takže aspoň dobře. Jeden z nás ví, kudy jít. Protože tady je čurl, který odhalí celou mapu. A už to nejde vrátit. Tak, aspoň tak tohle taky nechápu. A nebo když už teda, tak bych to aspoň dal možnost, že to jakoby zase vrátíš do původního. To je, to bych taky považoval za špatný rozhodnutí. Snažím se získat nějaký luk. Jo, tady jsou luky, ale ani jeden z nich nemůžu. Do prdele práce. Tak pozdějc. Tak, a co tady máme teda za skilly? Fire position... Čap. Fire, lightning, cold, poison, arcane... Já to budu mít za chvilku. Během chvilky. Tak. I am Akara. High priestess of the sisterhood of the sightless eye. Fire. Jak oni to tady mají pod sebou teda, jasný. Aha. Ovec. And drove us from our ancestral home. Now the last defenders of the Sisterhood are either dead or scattered throughout the wilderness. I implore you, stranger, please help us. Find a way to lift this terrible curse, and we will pledge our loyalty to you for all time. There is a place of great evil in the wilderness. Kasha's rogue scouts have informed me that a cave nearby is filled with shadowy creatures and horrors from beyond the grave. I fear that these creatures are massing for an attack against our encampment. If you are sincere about helping us, find the dark labyrinth and destroy the foul beasts. May the great eye watch over you. Tak jo, dialog skončil, velice dlouhý dialog. Co pěkného nabízí zbraně. 32, 108 obrana. Tak a proč si ho nekoupit?
Je to za jedno zlatý do prčic. Jedno zlatý mám. Tak mám novou broj. Tady jedna do vitality, hele, to není špatné. 78, 36, dva ke všem atributům. Bude nějaký háček asi, ne? No, nepozná. Třeba bych základní luk, ale ten základní tady nikde nemá nikdo. To je zrada. Já si přečtu ostatní věci, co tady má. Jasný, Necroman Nordly, to víš, jak jinak. Tohle fakt, jo. That many rogue scouts have died in that horrible place. We cannot afford to lose. Brďo, hele, pamatuješ si, bývávalo v původních Diablu. Tam byly pouze 4 rezistence, ne? Když teda neberu vyloženě fyzikální rezistenci. Tady máš dokonce ještě magickou, to si myslím, že nebyla, ne? Nevím, možná máš pravdu. Já myslím, že tam byly fakt jenom ty 4, s tím, že fyzickou nevidíš. Já si právě taky myslím, že byly 4. Že by to možná asi chtělo koupit nějaký klíče, protože 100% to dopadne tak, že... To je jedno zlatý, co si koupím. Víme, jak to je, vole. No. V každém případě jakožto mágině by se asi hodilo nějaký lektvary na manu, že jo? Nevím, jestli je. No. Kasha has always been fiercely loyal. Bych si tak jako trochu vymyslel, že to možná bude hodit. Já lo vyberu. She is highly protective of the few rogues remaining under her command and will not send them into combat unless there is dire need. Všechny prokecat, všechny. Jo, to klidně můžeš. Kasha. Jo. To by bylo tady prokecáno. Welcome Outlander to our glorious hovel. I know you're here to challenge the evil that's driven us from our ancestral home. But know this. Akara may be our spiritual leader, but I command the rogues in battle. Super, tak hele, teďka Indak mimochodem. Jsem teďka zjistil, že mě spadl nahrávací program, takže od začátku do teď jsem nehrával. Aha. Jen tak, abys jako věděl. Mhm. Takže od teďka nahrávám. Doufám, že to zase spadne. A to jsi jako neviděl, že to spadlo, nebo co se stalo? Ono se to seklo, víš? To jak i ta ikonka vpravo nahoře se sekla jakoby na nahrávacím stavu. A ještě jsem se podíval na lištu a ono, program přestal pracovat. To je fascinující, jako asi to je fakt super. To je fakt super. The sisterhood welcomes you. Hele, nechceš provést nějakou synchron věc, abys mohl synchronit ty videa? Ještě tam máš stejný začátek? Pojď tady před, ale ne moc daleko, jenom vyjdeme na chvilku. Jasný. Beware foul demons and beasts. Hele, bodnul jsem tě. Evidentně tady friendly fire. To je blbý, zpátky. Neumři, rychle za Akarou. Pohodě, Sůd. Hello. Lidek. Some evenings we gather at the bonfire to retell epic tales and try to forget about the terrible events that led to losing the monastery. Tak ještě variva. Teď je otázka, asi to stejně budu teďkom. No, ukončím to, neukončím, nevím. Co s tím zase, jsou zase problémy. Good day. No, greetings, stranger. A nebo pak teda, jestli to nechceš komplikovat, tak to usnem, smažeme nahrávky a začneme znovu. Máme 5 minut nahrávky. Vytvoříme si znovu postavy a začneme znovu, protože... To si nechce. Maybe it's nothing, but evil seems to have trailed in his wake. You see, shortly after the Wanderer went through, the monastery's gates to the pass were closed, and
and strange creatures began ravaging the countryside. Until it's safer outside the camp and the gates are reopened, I'll remain here with my caravan. I hope to leave for Lut Galane before the shadow that fell over Tristram consumes us all. If you're still alive then, I'll take you along. You should talk to Akara, too. She seems to be the leader of this camp. Maybe she can tell you more. Where can I take you? One who hesitates does so with good reason. I'll gladly take you eastward, if you can drive the evil from the monastery. Then the rogues may reopen the pass through the mountains. To je zajímavé, Vary v podstatě říká, ty, pokud my porazíme Andario, znamená to, že oni se tam znova nastěhujou, ono to v podstatě se tak jako kdyby chová, nebo že oni znova otevřou vlastně ten průsmyk, co vede do Lut Galane. Yes. Tady. Tak jako ono principiálně to bylo i v původním Diablu, já tohle to tuším. Au. Ježíš, já jsem se lekl. But Akara told me that my real parents were barbarians from the northern tribes, and that they were killed when I was very young. Sometimes I wonder what my life would have been like if I had been raised as a barbarian. Zřejmě se mu něco nelíbí. I love being a blacksmith, but sometimes I just want to get out and explore the world, you know? Tak jsem se teď dozvěděl, že Charcy je vlastně barbarka, respektive, že jako dítě dvou barbarů, kteří vlastně umřeli. Kdyby zajímalo, jaká by byla, kdyby ji vychovávali barbaři. Tak rozhodně by tady asi nestála. Něco v tom smyslu řekla. Demon still be fouling that cave, huh? I think you might need a new weapon. When or if I get to Lut Galane, I'm gonna find the largest bowl of gnarlandweed and smoke. Till all earthly sense has left my body. Tak, hurá, okecáno. Ale mají jiné věci, nebo? Tyjo, zbroj, botičky, rukavičky. Možná ne, možná jsem se nepodíval na zbroj. Že se jednou podívám a asi už budem hrát, nevím. Taky jsem ještě něco chtěl říct. Mega imponuje, já chci kosu. Ale má tady konečně luk. Ale je příliš dobrý ten luk. Tak rád. Tak zase asi nic. Dlabat na to. Půjdu za tebou. Počkat, musíme, jo, asi to bude muset tady, pojď za mnou, ukončíme to. Já se podívám, jak se nastavuje to, aby jsme byli společně, aby tam nebyl ten friendly fire. Bo jinak tě můžu prostě bodnout. Jo, takže já to tady ukončím nahrávku, ty taky prosím tebe ukončí. Jasný. Nahrávání. Pojď, uděláme synchronizační bod. To by bylo, a vyzkoušíme to. Počkej, já už teď nemůžu zvolit. Už. Nebo můžu to udělat omylem? Ne, já už teď nemůžu bodnout. Aha. Jak to je, předtím jsem tě mohl bodnout, to teď nemůžu. Nevím, tak to asi funguje. No, jak jsme toho dosáhli, jako? Nerozumím tomu vůbec. Jo, jsou věci mezi nebem a zemí. Akorát, že ten synchron bot, jakým způsobem uděláš? Udělaný. Aha, dobře. Pich, pich, pich. Oky toky. Dobrá. Jo, po mně. Jufe. To jako tě tři kosti. Au, otrávili mě, hajzli. Kostěný svině. Oh, luk, potřebuji luky, dejte mi luky. Lagolab. Co? Co dostal? Říkám Lagolab. Já mám, jak to, že máš level up a já mám úplně na začátku level, takže se nezdílí, no to je super. Do prčic. Už zaostávám o celou jednu úroveň, co jsme vlastně začali. Nech mě zabít pár nepřátel. Si je najdi? No snažím se, ale tady je všechno prázdný.
Tady chodím dokola, tady nikde nic. Tak já mám dovíst, nebo co chceš? Ideálně. Akorát bych se měl asi uvědomit, že čarodějka na tohleto zrovna není moc dobrá. Na nějaký tankování. No hele, už to je líp. Z těch malých hajzlů se dají snadno je zabít. Potrávila mě zombie. Cípně, dostanu level up. Výtečně. Tak, mám lepší kopii. Čo, jsem dostal 10 bodů? Zatečně. Když obratnost na 30 a už můžu i luk. Právě jsem si nakoupil šípy, že jo. Ve hře vidím úplné prd. To neříkej. Tak, teď mi něco povypadávalo, tak schválně, jestli to aspoň lepší, než to, co mám teď. No. Momentík, já na chvilku odběhnu. Au. Kdo to po mně co si střílí, já vás nevidím, je to má. To je zrada. Kurva, co mě trefilo? Byl daleko ode mě. Tralala, tralala. Já mám tolik zdraví. Co jsme botičky? Aha. To na mě zbíhá, jak se to na mě zbíhá. Chcípli všichni. Mimochodem dostal jsem dalších pár úrovní. Počkej, ty jsi odpojil, proč? Neříkej mi, že ti to spadlo. Nic, vole, já už to seru. Nemám na to nervy. Co se stalo? Spadlo mi to. Jakým způsobem? Tím tou hláškou. Jako když jsi byl altablej nebo co? Nebo? Ne, prostě jsem se pohlo a spadlo to. Ty vole... Vypni to nahrávání, v první řadě. No já už... A máš uloženou postavu nebo co, nebo... No vzhledem k tomu, že mě to hodilo přímo na plochu, tak nevím, tak asi ne. Se podívej, jako ono občas to zvládne, ale teda to je zase celý den problému, my si prostě nezahrajem. Já mám asi odvařenou základní desku mimochodem, přestalo mi fungovat USBčka trojkovi. Mě fakt švihne.
Proč ti to spadlo, nebo jakým způsobem, nebo co? Já prostě posílám... Nevím, tak to by mě taky docela zajímalo, tak já nevím, já ty informace nemám, tak ti je nemůžu poskytnout. A máš to, takže když to v tom 3Dčku, v tom, jak to tam bylo, Direct 3D, ani nevím. Jo. Já nevím, tak zkus to nasadit tak, aby ti to nepadlo, tak já nevím. Tak zkus dát Direct 2Dčko, nebo já... Moment. Je to v pořádku, nebo ne? Počkej. Ano, nebo? Jo, stihlo se to uložit, dobrý to. Dobrý, takže to je docela dobrý, protože to znamená, a nahrávat si nepřestal, předpokládám. No vzhledem k tomu, že jsem vyjel ze hry, tak se to zastavilo, že jo? Že mi spadla hra. Protože to nahrávalo. No já jsem říkal, aby začal nahrávat teda to používání nahrávání celý obrazovky. Ne nahrávání jenom ty hry. To podle mě kvůli tomu padá. Tak to v případě ty vole, tak mě asi spadl se systém, protože se přerušilo i nahrávání. Jo, ale ty jsi to nahrával teda jenom jako v rámci toho gamepadu, nebo jsi nahrával... Ne, obrazovku. A to se přerušilo? Jo. Teďka se na to dívám. Normálně to krešlo. Ty vole. Já to tady přeruším. Zase. A. Nahrává se, restart možná pomohl. Možná taky ne. Uvidíme. V každém případě teďka se to nahrává, tak snad to bude nahrávat i nadále. Víš, tak si to pak narví do síly. Hele, jestli chceš, mám dobrý meč. Tyjo, tady přidávat, počkej, ne, to není on. Tady tenhle jste. To by bylo drsný. 25 síla není moc. Síla 25. To není moc. Toky. Já mám 35 nebo kolik. A to jsem do toho nedal ani bod. 36. No tak, ale, no dobře, ty jsi barbarián. Já vím, já jsem přesně pravej opak, ano. Počkej, takže synchronizační bod. Tak, synchronizační bod proveden. Dobře. Jo, počkej chvilku, já bych si potřeboval dát do dovednosti, když jsme u toho. Skill 3. Jo, mám tady jeden bod, ale už... Aha, já do toho můžu dát maximálně dva, tak nic. Instance. Inch. Počkej, já jsem to, jestli jsem to teďka dobře teda pochopil, tak tady v tom medianu oni nezasáhli do příběhu. Ani do úkolu. Ty úkoly jsou furt hodny, je to tak? Měli by být, možná mají nějaký přidaný nebo něco. Jasný. Companion, Raspberry, Alliance, Lionstains. Ty chci ukázat, co mám já za dobrou věc. A pojď. Uh-huh. Vlastně ty nevíš, jak je proskomaná mapa, že jo? Nebo se to restartovalo? Vůbec to prosím tě nezmiňuji. Počkej, já ti něco ukážu. Okej. To jsou moje dovednosti. Ale tady čapka. Já už čapku mám, jednak energii. Dvě quick vitality a sokete, hele, to je lepší pro tebe, tady to je lepší pro tebe a to, kterou jsem sebral, lepší pro mě. Mám červenou čapku, vem si modrou čapku. Co ty máš tady? Plus jedna energie, OK. A stále nahráváme, už přes dvě minuty, to za chvilku to bude náš rekord. Ty jsi byl tady dole. Já jsem tady nebyl, tak, hele, tak já budu jako srabák chodit s tebou, protože já nevím, kde jsem byl a kde ne, OK. Takže ty tady... Počkej, já si to potřebuju. Tak. Tak se to dělá. Mám trošičku špatný pocit o tom, že mě vyžereš už kry XP. Mám plnou manu mimochodem, ani nevím, že by mě to bralo něco. Kolikátej seš level, já jsem teprve... Jsem třetí, tuším. Já jsem teprve pátý. Jo, plošní kouzlo jsem super, no. Potom celkově žádná. To je tak pěkný kouzlo. Tedy kouzlo, no. Je to kouzlo. Barbarský kouzlo. Chci se podívat, jestli mi to vůbec něco ubírá. Asi furt jsem plný, jako kdyby ještě jsem neviděl, že bych měl míň jak plno many, když to používám. Bo mám tak rychlou jako regeneraci, že to je... Jako manu dí, jestli ti to ubírá. Jo, vůbec... O, hele, Tyroruna, vítečně. A, hryzl jsem se! A!
Dobře. To tež plecháš. A u tebe na obrovo se to nebylo vidět, no bude to vidět u mě. Jeb. Máte někdo problém? Tady je někdo?